Přátelé, já vás vítám u mého druhého vlogu. Na začátek bych chtěl říct, že mě velice pozitivně překvapily vaše reakce a zájem o můj vlog a dokud to tak zůstane, tak budu točit dál. Dále bych se chtěl omluvit za delší pauzu mezi prvním a druhým dílem. Nebylo to schválně, bylo to z důvodu nemoci a velkého pracovního vytížení a i kombinace obojího, takže jsem zpátky a pojďme na to. V prvním dílu jsem se věnoval YouTube, tutoriálům, kouzelníkům na internetu, kteří prozrazují kouzla a tak podobně. Tohle téma vás očividně zajímá a zaujmulo vás, tak se mu budu trošku věnovat i dnes. Ano, jak se mi někteří z vás psali, jsou určitě i dobří kouzelníci na internetu, kteří prozrazují kouzla. Ovšem v porovnání s tím celkem je to velice malé množství. Já osobně vím asi o 5 nebo o 6, kteří jsou dobří kouzelníci, respektuji je za to, co umí, každopádně nerespektuji je za to, co dělají. Já jsem se o to začal trošku víc zajímat, takže jsem se snažil pochopit, proč to vlastně dělají. Sranda byla, když jsem si pouštěl livestream jednoho z těchto kouzelníků, dobrých kouzelníků, který vedl konverzaci s někým podobným, jako jsem já, který má podobné názory a konfrontovali se tam takhle po telefonu a natáčelo se to. Tento člověk, který je zároveň výborný kouzelník a dělá tyto tutoriály, tam v podstatě říkal spoustu věcí, s kterýma nesouhlasím, některé věci, s kterýma souhlasím, ale jedna z těch nejzajímavějších nebo za mě nejvtipnějších odpovědí kouzelníkovi, který prostě se snažil oponovat, že to není správný takhle lidem, kteří nejsou kouzelníci, nezajímají se o kouzla, chtějí vědět pouze to tajemství, tu metodu, tu techniku, tak jedna z takových těch absurdních odpovědí byla, že hej, what's up? Když lidi budou vědět, jak to děláme, jak je to těžký, tak potom, když nás uvidí na vystoupení, tak to aspoň důkladně ocení. To je blbost. Já si pamatuji, úplně mi v hlavě zní ta věta z filmu Dokonalý trik, kde kouzelník, respektive herec v roli kouzelníka, ukazuje chlapečkovi kouzlo z mincí, ukáže mu, jak se to dělá a vysvětluje, že něco ve smyslu, že nikdy neříkej, jak to děláš, protože ve chvíli, kdy divák zjistí metodu, tak ztratí zájem. To je svatá pravda. Pokud bude divák na živém vystoupení kouzelníka a bude znát jeho principy, techniky, nemyslím si, že ocení šikovnost jeho prstů nebo to, jestli to předvedl čistě nebo méně čistě, ale myslím si, že celkový dojem z toho vystoupení ztrácí na atraktivnosti. Je to jednoduché. Ve chvíli, kdy diváci budou znát techniky a principy kouzel, přestanou mít zájem o to vidět kouzelníka naživo, což je za mě ten hlavní problém. Protože kouzelnictví jako takový je právě o tom, o té interakci s divákem, je to o tom prožitku, o emocích a o tom překvapení. Většina mých nových klientů, kteří se mnou ještě neměli tu fyzickou zkušenost, mi po vystoupení říká, že ty videa super, ale to, co viděli naživo, bylo mnohonásobně lepší. A o tom je magie, o tom je kouzelnictví. Že když vidíte kouzlo v televizi, tak je super, ale kouzla jsou o propojení kouzelníka a diváka. Je to o emocích, zážitku, musí se to prožít, musí se to zažít. A to přes monitor nebo přes obrazovku zažijete jenom těžko. Řekněme si to na rovinu. Pokud si někdo objednává kouzelníka na svoji akci, ať už je to firemní večírek, ples, svatba, oslava a tak podobně, tak si ho objednává proto, že chce vidět něco, co je nevysvětlitelné, záhadné, tajemné, řekněme třeba až nadpřirozené. Když se vrátím k tomu videu, kde byl rozhovor kouzelníka, kterého respektuju za to, co umí, nikoliv za to, co dělá, a člověka, který mu oponoval, který byl jakoby na mé straně, tak tam padla také taková otázka nebo takový argument ze strany toho člověka, toho oponenta, že
Tyhle videa mají po celém světě milionové sledovanosti dohromady. No a tolik kouzelníků samozřejmě na světě není. To znamená jednoduchou věc, že tyto videa jsou čím dál více vyhledávány nekouzelníky, tedy diváky. V současné době to ještě takový problém není. Při mých 180 až 200 vystoupení za rok se mi stane třeba 3x, 4x za rok, že narazím na někoho, kdo má nějaký základní znalosti a není to vůbec kouzelník. Což při tom množství diváků je minimum. Mám ale starosti nebo obavy o to, že s narůstajícím počtem slednutí těchto tutoriálů bude těchto lidí daleko, daleko víc přibývat, což by do budoucna mohlo být problém v tom smyslu, že ti diváci se sami ochuzují o to překvapení. Já vám to teď popíšu na sobě. Velice často se dívám na videa zahraničních kouzelníků, abych nabral nějakou inspiraci, motivaci a tak podobně. A většinou teda bohužel vím, co přesně dělají. Ale občas se stane to, že vidím třeba jednu pasáž nebo jeden efekt z celého vystoupení, který mě absolutně ohromí. Nemám tušení, jak to ten kouzelník udělal. A já vám můžu říct, že to miluju. Miluju ten pocit okouzlení, miluju ten pocit nevědomosti. Je to asi stejné, jako když malé dítě věří na Ježíška. Přesně tohle je důvod, proč bych nechtěl brát to okouzlení nebo tu nevědomost normálním divákům. Protože je to nádherný pocit. A to je můj hlavní důvod, proč mám problém s tím, že kouzelníci prozrazují kouzla na YouTube. Ne proto, že bych měl strach, že jim nebudu moc ukázat žádný kouzlo, který by nedokázali rozklíčovat. Vždycky se najde. Ale protože ty diváci se sami sebe okrádají o moment překvapení, o radost, o to okouzlení. A to si myslím, že je velká škoda. Co je ale pozitivní zpráva je to, že diváci mají na tyhle věci velice krátkou paměť. A mnohokrát v televizi například běžel maskovaný kouzelník, který prozrazoval principy iluzí a diváci to viděli. I na mých vystoupeních mi říkají, že to viděli a ptají se mě na to, ale říkají, že si z toho vůbec nic nepamatují. Uvidíme, jak se to celé bude vyvíjet dál. Já tuhle problematiku budu dále sledovat. Ale co je taková dobrá zpráva další, je to, že těch lidí, jako jsem já, kteří mají tyhle názory, je pořád mnohonásobně více než profesionálních kouzelníků, kteří se rozhodli sdílet tajemství s divákama. Další taková dobrá věc je to, že například jeden z nejsledovanějších lidí, jako je Chris Ramsey, který má téměř milion odběratelů na YouTube, tak se rozhodl, že přestane dělat tyto tutoriály. Ve svém videu to vysvětloval tak, že ho už unavovalo nebo nebavilo se konfrontovat s tou druhou stranou, tedy s lidma, jako jsem já, kteří prostě to nechápou stejně jako já, protože on je profesionální kouzelník, kouzlí pro lidi. A reálně, když jde prostě na vystoupení a dělá tam věci, které potom si podle jeho jména ti diváci zpětně můžou dohledat, nechápu to. Prostě to nechápu, ale každopádně dobrá věc je, že se rozhodl, že přestane dělat tutoriály, že se zaměří více na vlogování, on dělá různě ještě hlavolamy a má perfektní ukázky z jeho vlastních vystoupení, respektive z nějaké pouliční magie a tak podobně. Což je super, mně se líbí jeho styl, nelíbí se mi to, co dělá, ale on jako kouzelník se mi líbí moc. No, takže to je taková další dobrá věc. Teď bych se ale přesunul k druhé části vlogu, kde se teda učit, jak se učit, jak jsem se vlastně učil já. Navazuje to ale zase na ten YouTube, kde vlastně mi vadí, že tito lidé, vesměs tedy amatéři, kteří nemají žádné reálné zkušenosti a špatně to, ještě k tomu špatně to učí na YouTube, tak mi vadí to, že oni předávají know-how, které jim nepatří. Protože pokud by měl někdo právo prozrazovat kouzlo, tak je to vždy a pouze jeho autor. Ano, i kouzla mají své autory. Já osobně mám ve svém repertoáru několik svých rutin. A když to stáhnu zase na sebe, tak třeba teď aktuálně předvádím jedno kouzlo, kde mám balíček červených karet, vytáhnu modrý balíček, vytáhnu jednu modrou kartu z balíčku, vložím ji do balíčku, divák si potom vybere jednu červenou kartu, tu si podepíše
a já modrou barvu z modré karty přenesu na tu divákovou červenou podepsanou a ta modrá karta, která byla v balíčku, z červená. Tento efekt mi dal zabrat 3 roky života. Takže mě stál spoustu času, spoustu práce. Proto mi vadí, že tihle prozrazovači absolutně nerespektují autory těchto kouzel. Už to ale nechme, protože tohle téma by bylo na dalších 5 hodin času, možná se k tomu ještě někdy vrátím a teď pojďme na to, jak se teda učit. Pokud jsi malý kluk, malá holka a nemáš vůbec žádné zkušenosti s magií, tak si doporučuji koupit nějakou kouzelnickou sadu. Říkáte si, v kouzelnické sadě tam jsou samý směšný kouzla. Je to pravda tak z části. Jsou tam věci úplně blbý, ale je tam pár i dobrých věcí. Co ale podstata věci je to, že já razím ten názor, že každý by měl začínat postupně. To znamená, že i já, když jsem začínal, tak jsem se učil od těch nejjednodušších věcí. Důležitý je totiž nejenom zvládnout tu manuální část, tedy tu techniku předvedení, ale důležitý je se i učit pracovat s divákem. No a pokud si od začátku naložíte velký sousto, kde budete dělat nějaký složitější, manuálně složitější věci, tak se nemůžete soustředit na mluvu, na komunikaci s divákem a to je taky stejně důležitá část. Proto doporučuji začínat úplně od základu s jednoduchýma věcma, samozřejmě co nejvíce kouzlit pro své kamarády, rodinu, spolužáky a tak dále. Pokud se už někdo do nějaký základní zkušenosti má, tak jsou tady 2 verze toho, jak se učit kouzla. Oboje legálně stojí peníze. Samozřejmě, protože každá ta technika stála nějakého kouzelníka spoustu času, práce a úsilí, tak chce za to dostat nějaké peníze. Kouzelnické pomůcky, rekvizity a soukromé videotutoriály od profesionálních kouzelníků pro kouzelníky stojí peníze, a v dnešní době je to poměrně i velký biznis. Na výběr je tedy buď to literatura psaná v angličtině, což někomu může dělat trošičku problém a já osobně, i když knih mám poměrně hodně a dost jsem toho i přečetl, ale já osobně preferuju učení se z těch seminářů, videoseminářů. Tuhle hromadu jsem koupil asi přibližně za posledních 10-12 měsíců. Tyhle věci jsou dobré v tom, že když zkouknete takovou hromadu DVDček, tak se toho spoustu naučíte, ale je to dobré i v tom, že získáte jakýsi nadhled. Získáte nějaké vědomosti obecné, na základě kterých jste potom schopní sami tvořit své věci. Na těchto videoseminářích není vždy jenom technika toho, jak docílit nějakého efektu. Je tam spousta užitečných rad od zkušených lidí, kteří mají za sebou spoustu a spoustu vystoupení, a můžu vám pomoci například s tím, jak pracovat s divákem. Co říct, když přijdete ke stolu, kde je třeba 10 lidí a máte je bavit. A jak komunikovat s divákem, co si k němu můžete dovolit, co si k němu nemůžete dovolit. A jak třeba mít uspořádaný rekvizity po kapsách a tak dále a tak dále. Což je strašně důležitý. Jako kouzelníci musíte zvládat více věcí. A ne každý je schopen k tomu postupně dojít sám. To znamená, že někdo může být velice zručný člověk, který třeba umí perfektně s kartama, ale není retoricky dobře vybavený, nebo třeba neví, jak komunikovat správně s divákem a není schopen se to sám naučit. Takže potom je super se to dozvědět od někoho, kdo mu řekne, jak na to. V tom je právě výhoda těchto videoseminářů. Já osobně se neustále snažím vzdělávat a vylepšovat, protože co je na magii krásné je to, že je to v podstatě učení se celý život. Nejhorší ovšem je to, když si někdo myslí, že už dosáhl vrcholu a že dělá všechno správně, že je nejlepší. A měl jsem taky takový svý období, ale je potřeba si říct, že je tady vždycky někdo lepší a je potřeba na sobě hlavně pořád pracovat, abyste vy sami se sebou byli spokojení. Další možností, jak se stát kouzelníkem nebo se naučit nějaká kouzla, je to, že se přihlásíte do některého kouzelnického klubu nebo kroužku. Stačí se podívat na internet, podle toho, kde bydlíte, jaké město je pro vás nejblíže a můžete se tam přihlásit a obecně to funguje tak, že jsou tam prostě kouzelníci různých dovedností, různých zkušeností, ale většinou tam bývá někdo, kdo ty zkušenosti opravdu má. Takže od tohoto člověka se můžete leccos naučit. Co
Co mě teď ještě napadá, je to, že se můžete také přihlásit do Českého magického svazu. Je to svaz, který sdružuje kouzelníky v Česku a na Slovensku. Český magický svaz toho pro kouzelníky a příznivce magie dělá v poslední době opravdu hodně. Co mě tak napadá hnedka, například zvou sem seminaristy ze zahraničí, kteří tady dělají živé semináře, takže máte možnost se jich sami ptát, je tam ta interakce, což je rozdíl mezi tím, když si koupíte originální DVDčko toho seminaristy, kde se prostě jenom díváte. Tady máte možnost konverzovat, ptát se třeba na nějaké dotazy a tak podobně. Co mě opravdu mrzí, je to, že z důvodu nemocí jsem odložil natáčení tohoto druhého vlogu a nestihl jsem tedy natočit pozvánku na Magic Fest do Uherského Hradiště, který probíhal tento víkend, což byla taková největší událost kouzelníků v Česku a na Slovensku v tomto roce. Každopádně bude další ročník, když se přihlásíte do nějakého klubu nebo toho svazu, jak jsem říkal, tak o těchto informacích budete vždycky vidět dopředu. Přátelé, já vám děkuji za pozornost, to bylo dneska ode mě všechno. Máme 12:45 ráno, takže já půjdu spát a zítra to snad stihnu zestříhat a vydat na YouTube. Pište mi do komentářů, co si přejete, abych rozebíral příště. Pokud se vám video líbilo, dejte like, takže mějte se krásně.